Zdravíčko lidičky, moje jméno je Dipsy a vás vítám u nového videa. Dneska vám ukážu jednu... Já právě hraju na serveru TwinStar na Vovko serveru Cataclysm a asi Artemis. A pokud se divíte, jak jsem se dostal sem, tak je to jednoduchý způsob. Víte, já plavu. Nádherně si jdeme zaplavat. Oh yeah. Já si rád plavu. Oh yeah. To je nádhera. Chytá, takhle to napíšu. To je nádhera, si takhle plavete. Tady je vidět, jak, proč hrát na normálních serverech, protože se vám asi nikdy nestane, že budete lítat. Ale jako je dobrý, jako, že si takhle zalítáte, víte co, jako... Ne. Nádhera. Prostě jsem sletěl tamhle ze skály, to je jako příběhová linie, začala technická. A jenom takhle letíte. TwinStar. Prostě tak. A proto radši vám doporučuji si koupit normální vovko, protože tam aspoň nemáte takové ta buggy. A je tam někdy i lepší komunita. Možná není tam lepší komunita, ale líp se mi tam hrálo. Než teďkon. Takže to je něco, mám chtěl ukázat takovouhle část. Nebojte se, brzo bude další video. Teď si máte na co těšit a zatím čau.